Dobrý den, já moc děkuju za pozvání a ty naše výstupy zde představím jenom opravdu letem světem, protože na to budeme pořádat závěrečnou ještě konferenci. Zároveň se omlouvám panu Pohořelému, protože my jsme jakoby realizovali studie proveditelnosti zaměřené právě mimo jiné na zavedení povinného předškolního vzdělávání a já tady budu říkat některé věci, které on díky tomu, že jeho časové dispozice mu neumožňují zde zůstat, by na ně třeba chtěl reagovat a nebude moci reagovat, tak se moc omlouvám za tuto nastalou situaci. Velmi stručně, společnost Tady a teď a Demografické informační centrum realizovali od roku 2013 projekt, jehož cílem bylo vypracovat 4 studie proveditelnosti, kdy 3 z těch studií se týkaly různých modifikací předškolního vzdělávání s cílem dostat do hlavního vzdělávacího proudu děti sociálně znevýhodněné. 4. studie se týkala profese sociálního pedagoga a případné ověření jeho zavedení na základní školy. Já se zde budu věnovat těm prvním 3 studiím, které k tomuto tématu jsou klíčovější. První ta studie měla modelovat situaci, to, co de facto v současné době je v paragrafovém znění připraveno na vládě, to znamená zavedení povinného předškolního vzdělání formou docházky do mateřské školy pro všechny děti. V posledním roce 2. studie měla modelovat, co by se stalo, kolik by to stálo a co by bylo potřeba změnit pro to, aby byla nastavena nárokovatelnost na místo v mateřské školce pro děti od 3 let. A 3. studie se zabývala tím, jestli je možné systém upravit tak, aby docházka do mateřské školy byla de facto nařízena pouze indikovaným osobám, indikovaným dětem, které to nejvíce potřebují. Začnu od konce. Bohužel přes různé jakoby možnosti, které jsme hledali a strategii, která by byla procedurálně možná, tak z ústavně právního hlediska není možné, aby například pracovníci OSPODu, tak jak to bylo v zadání, ukládali povinnost, která nevyplývá z ústavy. To znamená, ústava de facto zná pojem školní docházky, je možné školní docházku prodloužit z 9 na 10 let, případně ji řešit formou tak, jak ji představil pan Pohořelý. Nicméně, aby byla docházka do instituce uložena jenom některým osobám, tak to možné není. Je to z toho důvodu, že ústava nenařizuje vzdělávat dítě a připravit ho na docházku do základní školy. Takže v této studii jsme připravili nějakou alternativu, která ústavně konformní by byla, nicméně situace by nebyla ústavně konformní ani v případě, že by na návrh OSPODu tuto docházku nařizoval soud. To znamená de facto, aktuálně jsme se nejvíce zabývali studiemi 1 a 2, to znamená povinnost pro všechny, anebo nárokovatelnost předškolního vzdělávání, respektive místa ve školce. V rámci studie proběhalo velké množství metod, proběhlo dotazníkové šetření, které realizovalo PPM Faktum, kde bylo osloveno 785 matek s dětmi v předškolním věku, proběhlo 120 hloubkových rozhovorů s ředitelkami mateřských škol, omlouvám se za tu genderovou nekorektnost, ale myslím, že ve 100%, možná v 98% to byly ředitelky a ne ředitelé. Dále proběhlo 40 hloubkových rozhovorů se zřizovateli, které zřizují mateřskou školu a samozřejmě pro nás bylo důležité poznat také situaci v obcích, které školku nezřizují a jak nakládají s například jim uloženou zákonnou povinností pro dítě v 5 letech zajistit místo v předškolním zařízení v případě projevení zájmu ze strany rodiče. Takže proběhlo 75 rozhovorů se zástupci obcí, které mateřskou školu nezřizují. Bylo analyzováno velké množství textů a zpracováno velké množství dat. Přes všechny možné úvahy, kdy jsme se zabývali tím, jak identifikovat sociální znevýhodnění, tak jsme
po skutečně jakoby důkladném zvážení upustili od možností používat třeba distribuci dávkových systémů, čerpání dávky v hmotné nouzi, nezaměstnanosti a podobně, protože to jsou jevy, které de facto do značné míry stojí na lidském faktoru. Jenom příklad. Máte místo, kde je velký nápad trestné činnosti mládeže například. Může to být způsobeno tím, že tam je aktivní policista, který skutečně důsledně všechno stíhá, nenechá se podplatit a vykáže vysoké hodnoty, a zároveň místo, kde ty hodnoty jsou nízké, může být tím, že tam je policista, který se třeba nechá podplatit a ta trestná činnost se do statistik nedostane. Úplně stejně to máme u dávek v hmotné nouzi. Můžeme mít pracovnici na úřadu práce, která je nějakým způsobem vstřícná, vlídná a podobně, snaží se pomoct těm rodinám, které jsou v hmotné nouzi, a dávky jim přizná díky tomu, že to nejsou transparentně nárokovatelné dávky. A na druhé straně můžeme mít pracovníka na úřadu práce, který nechce ty dávky přiznávat a přiznává je míň, a přitom ta situace v dané lokalitě může být daleko horší. To znamená, že tyto zdroje jsme de facto úplně pominuli. Zaměřili jsme se především na demografické údaje, které vycházejí z dat o narozených. Když se narodí dítě, tak je zaznamenána celá řada údajů o jeho rodičích. Vzdělání, počet dětí, jestli je ta matka sezdaná, vzdělání obou rodičů a věk matky samozřejmě. To znamená, když jsme se jakoby různými analytickými metodami snažili dobrat k hlavním indikacím, tak věk matky do 18 let, případně nejvýše základní vzdělání matky, jsme vyhodnotili jako relevantní údaje už z toho důvodu, že ve vztahu ke vzdělávání, kdy český vzdělávací systém poměrně velkou spoluodpovědnost klade právě na bedra těch rodin, tak nedostatečné vzdělání rodin je jedním z výrazných handicapů při vzdělávání dětí. Když se podíváte na tu mapu, tak asi, kdybyste dostali slepou mapu a měli byste tam vykreslit ty nejohroženější oblasti, tak byste to asi udělali velmi obdobně. To znamená, není to nic nového. Severozápadní Čechy výrazně vybočují spolu se Slezskem a Severní Moravou oproti tomu, jak to je na většině území České republiky. Ten podíl, ta mapa vyjadřuje podíl, to znamená nejnižší podíl dětí narozených matkám s nejvýše základním vzděláním, to jsou 2%, tuším, že to byly Luhačovice, ORP, a nejvyšší podíl 35%, možná se zeptám, jestli byste někdo zkusili tipnout, v které obci s rozšířenou působností se narodí více než třetina všech dětí matkám s nejvýše základním vzděláním. Zkusí někdo? Tady je jeden návrh, Sokolov. Ono to tam je trochu, ta mapa napovídá, je to Bílina. My když jsme se tím trochu do hloubky zabývali, tak jednou z hlavních příčin jsme identifikovali to, že v Bílině, přestože to je město, které skutečně jakoby po všech možných stránkách zapadá do toho severočeského kontextu chudobou, mírou vyloučení a podobně, tak v Bílině je jediná střední škola, a to je gymnázium. To znamená, že ti jakoby většina těch dětí, kteří se tam narodí, tak je jasné, že pokud se narodí do znevýhodněného prostředí, tak na gymnázium je menší šance, že se dostanou, než kdyby tam například byl učební obor, nějaké střední odborné učiliště. To znamená, že řada těch jakoby výsledků za ta území má často relativně banální příčiny a vysvětlení. Nicméně, když jsme dělali dotazníkové šetření, tak se neukázalo, že jakoby vzdělání rodičů je klíčový faktor, který ovlivňuje to, jestli rodiče dítě do školky posílají. Zde můžeme vidět v té tabulce, že rozdíl mezi matkami se základním, nižším středním nebo středním, jakoby s maturitou, se středním vzděláním s maturitou, není de facto výrazný rozdíl. Jediný, kdo výrazně vybočuje, jsou matky s vysokoškolským vzděláním. To je ta hodnota těch 74% oproti zhruba 80%, tedy 6% bodů rozdíl. To do značné míry vystihuje to, že některé matky, které mají vyšší vzdělání, tak upřednostňují alternativní formy výchovy a podobně, a skutečně jakoby to dítě do té školky nedávají, popřípadě
pochází z nějakých, že mají větší počet dětí a zároveň to jsou vzdělanější rodiny, takže tam realizují nějakou jinou formu předškolní přípravy. To, co zároveň ta mapa, kterou jsem ukázal před chvílí, ukazuje, že ty rozdíly jsou poměrně výrazné a teď, když ukážu další mapu, a to je podíl v generaci 3 až 5 letých, kolik z dětí z této generace dochází do mateřské školy, tak je úplně zjevné, že opět ten severozápad Čech, ten podíl má nejnižší. To znamená, že ten chudej region skutečně přesto, že kapacity tam jsou, tak se na tom předškolním vzděláváním účastní nejméně. Zde se nějakým způsobem projevuje to, že jednak do toho vstupuje poměrně silně nezaměstnanost a poté velký větší počet dětí. To znamená, pokud matka je chudá a má 3 nebo 4 děti, tak i kdyby dala dohromady peníze na obědy pro jedno dítě, docházku, tak jí to moc nepomůže, protože sedět na pískovišti s 1, 2 nebo 3 dětma vlastně není až tak velký rozdíl. A zároveň na 3, 4 děti už skutečně ty peníze jenom na obědy a případně na dojížďku jsou značným problémem. Faktur do toho vstupuje celá řada, nicméně zde se ukazuje, že ačkoliv etnicita není samotnou příčinou, tak je to jedním jakoby z indikátorů toho, té populace, která se neúčastní na tom předškolním vzdělávání v podobné míře jako celá společnost. A teď, když se dostanu k těm číslům. Na základě analýz věkových struktur víme, že přibližně 1,5% ze všech Romů tvoří generace 5letých. Teď už se zaměřujeme na ten poslední rok předškolního vzdělávání v Česku. Pokud bychom uvažovali, a všechny odhady se de facto shodují na tom, že v současné době žije v České republice 200 tisíc Romů, a teď skutečně všech Romů, bez jakéhokoliv rozdělení podle vzdělání socioekonomického statusu, tak z toho 1,5% tvoří 3 tisíce 5letých malých dětí. Zároveň studie, která byla dělaná pro Světovou banku společností Median, tak přišla s tím, že zhruba 70% dětí žijící v sociálně vyloučených lokalitách, kde jsou samozřejmě homogenější situace z hlediska socioekonomického statusu, tak nedochází do školky. Kdybychom tento nejhorší podíl aplikovali na situaci všech Romů, což samozřejmě tak by nebylo, protože lidé žijící mimo vyloučené lokality do školky chodí častěji než ve třetině případů nebo ve 30%, tak se dostaneme k modelovému číslu 2160 romských pětiletých dětí, které by teoreticky se mohly vypadávat z toho hlavního vzdělávacího proudu. Pokud bychom ale aplikovali výstupy z Gabalovy mapy číslo 2, která byla prezentována minulý týden, kdy došli k závěru, že ve vyloučených lokalitách žije přibližně 100 000 lidí, byť ne ve všech případech to jsou Romové, ale ve většině případů to jsou Romové, tak a tam bychom aplikovali vyšší podíl těch 5letých, což odpovídá příslušné věkové struktuře, tak to je 1,6% oproti 1,5%. A zde bychom se dostali k číslu celkově generace 5letých žijících ve vyloučených lokalitách na úrovni 1600 dětí. Pokud bychom zde aplikovali ten podíl, který společnost Median zjistila, to znamená, že 72% těch obyvatel 5letých obyvatel ve vyloučených lokalitách se neúčastní na předškolním vzdělávání, tak se dostaneme k číslu 1152 dětí. Samozřejmě, že je možné, že ten problém se týká většího počtu dětí, nicméně de facto, když stáhneme ty jednotlivé hodnoty, tak pětiletí všichni Romové tvoří 1,9% z příslušné generace v České republice pětiletých, v případě vyloučených lokalit to je 1% té generace. To samozřejmě je důležité si uvědomit při tom, pokud by systém řešil zapojení těchto dětí způsobem, který v současné době je v legislativním procesu, to znamená nařízení povinnosti všem dětem.
Ministerstvo totiž předpokládá a vychází z předpokladu, že 90% přibližně pětiletých dětí do školky chodí, to znamená, že se to většiny nedotkne. Nicméně právě ta změna, že to bude povinné, že se ztratí ta flexibilita, že na školky bude uložena povinnost vymáhat docházku, kontrolovat to, hlásit to na OSPOD a tak dále, tak je něco, co samozřejmě jednak velmi zkomplikuje vztah mezi školkou a rodiči a samozřejmě to velmi výrazně naštve spoustu rodičů, kteří si nebudou moc v červnu vyjet na týden k moři, v únoru na týden na hory jindy, než budou jarní prázdniny a podobně. Když se podíváme na mapu opět z hlediska naplněnosti předškolních zařízení, tak tady je zase patrné, že s výjimkou Mostu, kde je situace obdobná jako ve středních Čechách nebo na jižní Moravě, tak ten severozápad Čech je de facto má ty kapacity dostatečné na to, aby absorbovali děti, které se na tom předškolním vzdělávání neúčastní. A teď populační prognóza. Když si vezmeme důvodovou zprávu ministerstva, tak ta de facto počítá s početním stavem a od toho se odvíjí i odhadované náklady ze stávajícího školního roku. Nicméně si musíme uvědomit, že, a to my tady uvádíme platnost, respektive i účinnost od září 2016, teď jsme slyšeli, že ta účinnost by byla až od září 2017, tak ta červená šipka ukazuje na to, kde bude populační stav generace 3- až 5-letých dětí. Ten pokles je velmi zásadní a to, co vlastně v dnešní perspektivě se jeví jako problém naplněnosti kapacit a podobně, tak bude za několik let daleko menším problémem. Samozřejmě je otázka, jak rychle školky budou snižovat výjimečně navýšené kapacity, jestli by nestalo na zamyšlení vůbec reformovat financování toho systému předškolního vzdělávání, aby to nebylo tak striktně na hlavu a na ty normativy, protože to znevýhodňuje školky v menších obcích, v menších městech, kde je záhodno zachovat síť předškolních zařízení, ale zároveň, když jim tam chodí málo dětí, tak samozřejmě to velmi zásadním způsobem komplikuje tu situaci. A teď hlavní shrnutí. Jednak to, co je často v médiích zmiňováno, že těch 60 tisíc odmítnutých žádostí, tak po hlubší analýze zjistíme, že více než polovina všech odmítnutých žádostí je alokována do Prahy, středních Čech a na jižní Moravu. A z toho přibližně z těch odmítnutých 60 tisíc žádostí celkem zhruba 27 tisíc dětí nenastoupilo do mateřské školy. To znamená, v žádném případě to není 60 tisíc odmítnutých dětí. Je to logické ve větších městech, což je Brno, což je Praha, a tak lidé podávají daleko více přihlášek než v malých městech nebo samozřejmě na obcích, kde se ta přihlášky podávají. Dává jedna, maximálně dvě. Jak už jsem řekl, od roku 2016-17 nebude de facto problém s kapacitou. Abych to nevypadalo, že to říkám jenom na základě takto hrubých údajů, my provádíme poměrně sofistikovanou sociálně geografickou metodu, které se říká vysavač. A my máme údaje o všech školkách po celé republice, máme údaje o všech obyvatelích v daných obcích a teď naplňujeme ty kapacity těch jednotlivých školek podle jakoby těch věkových struktur příslušných v těch jednotlivých obcích. Na základě nějakých pravidel rozumné spádovosti a dojížďky, aby ta školka byla ještě dostupná. Zároveň, pokud by byla skutečně zavedena povinnost pro všechny povinné docházky do mateřských škol se vším, co s tím souvisí, to znamená s omlouváním a podobně, de facto kvůli 1 až 2 tisícům možná o něco více dětí, tak tuto povinnost budeme muset plnit zhruba 109, 108 tisíc dětí, tak to se velmi rychle rozkřikne, že to je do značné míry, zjednoduší se to, že to není vůči sociálně znevýhodněným, ale že to je vůči Romům, kvůli Romům a verze vůči Romům jenom naroste u většinové populace. To, co je ale zásadní, je vymáhání docházky. My se dlouhodobě zabýváme v organizaci Člověk v tísni spoluprací se školami a se zřizovateli, aby nějakým způsobem důsledněji vymáhali plnění povinné školní docházky ze strany znevýhodněných rodičů a
nedaří se to. Ty obce to v naprosté většině případů neumějí. Školy se většinou bojí ten případ dotáhnout tak, že by nahlásili to dítě na OSPOD, že by došlo skutečně k zahájení přestupkového řízení. To by mělo za důsledek odebrání dávek v hmotné nouzi, protože pachatel přestupku není osoba v hmotné nouzi. Případně by to se překlopilo do trestného činu. To znamená, to vymáhání docházky neumějí základní školy s daleko větším sborem pedagogů a lidí. A představa, že to budou zvládat mateřské školy, je naprosto nereálná. I kdyby se maximálně snažili ty mateřské školy, zjistí v říjnu, v listopadu, že to dítě opravdu nechodí a že teda to už je třeba řešit. Nahlásí to na OSPOD, OSPOD to začne řešit, budou Vánoce, jsme v lednu, v únoru a možná v březnu, v dubnu OSPOD začne vyvíjet nějakou aktivitu k tomu, že rodičům sebere třeba dávky. Ten školní rok bude velmi krátký na to, aby vůbec to dítě do té školky začalo chodit. A to je ta represe a poslední slide je jakoby to, co navrhujeme. Jednak bychom se nám jeví jako nejschůdnější a nejoptimálnější řešení zavedení nároku pro rodiče tříletých a starších na docházku do spádové mateřské školy. Ta spádovost víceméně, ten náš návrh spádovosti odpovídá tomu, co navrhuje MŠMT. S tím, že se nedomníváme, že jenom při samotném zavedení nárokovosti to povede k zapojení sociálně znevýhodněných dětí do toho vzdělávacího proudu. To zase všechny ty údaje nám ukazují, že hlavní příčinou neúčasti těchto dětí není systematické vylučování ze strany mateřských škol, ale celá řada externích faktorů, které je vedou k tomu se do toho vzdělávání nezapojit. Zároveň ve spolupráci s pediatry nastavit systém tak, aby byly co nejdříve detekovány děti, u kterých je nějaké podezření, že to dítě bude mít problém se vstupem do vzdělávacího systému a na základní školu. A ve spolupráci pediatra, případně nějakého specialisty a OSPODu začít řešit situaci dané rodiny spíše formou různých doporučení, pobídek a na to navázaných pobídek. Ke zvážení dáváme otázku zmírnit hygienické normy, minimálně v kuchyni, co se týče vaření a operace s jídlem. Zadali jsme analýzu německým právníkům a na základě výborné studie srovnávací z Německa, kterou pro nás udělala Barbora Loudová. A když jsme šli do těch hygienických norem v Německu, tak jsme zjistili, že jsou jednak daleko mírnější, že jsou spíše formou doporučení než nařízení, ale i ta konkrétní čísla jsou mírnější. To znamená, že myslím si, že když to funguje v Německu, které asi není symbolem nějakého špinavého prostředí, tak by to, myslím, mohlo fungovat i tady a školkám by se výrazně usnadnila flexibilita při jakoby nakládání a při nějaké jakoby organizaci toho předškolního vzdělávání. Rozhodně nedoporučujeme stavět žádné nové školky. Když jsme analyzovali několik projektů, například jeden v klasické suburbánní zóně kolem Prahy, tak tam mají školku pro 50 osob, chtějí navýšit kapacitu na 80 osob, proto zruší tu původní školku a postaví novou školku za 50 milionů. Kdyby se těch 50 milionů vrhlo do toho systému na systematickou podporu toho pedagogického sboru a lidských zdrojů ve školkách, které teď jsou, tak je to mnohem efektivnější, protože i v těch suburbánních zónách za 3-4 roky ten problém de facto nebude. A navýšení kapacity o 30 osob za cenu 50 milionů spatřujeme jako skutečně úplně absurdní. Víme, že v Česku se stavět neumí, cokoliv se tady staví, tak se to buď nedodělá, nebo to stojí mnohonásobek, co stojí cokoliv v zahraničí a školky samozřejmě nebudou výjimkou oproti tunelu Blanka, jenom se tam těch peněz rozkrade míň než na těch velkých projektech. No a to, co nám vychází, jak hlavně z rozhovoru s ředitelkami z mateřských škol, tak je
návrh na výraznou změnu prvního ročníku základní školy. To znamená větší přeměna na adaptačnější formu vstupu do toho základního vzdělávání, tak aby dítě nenarazilo rovnou hlavou na zeď na silně výkonnostní systém, kde jsou kladené velké nároky na už nabité zkušenosti. To bylo docela zajímavé, že když jsme dělali rozhovor s řediteli nebo s ředitelkami mateřských škol, které byly přidružené k základní škole, to znamená, jednalo se o ředitele základní školy, tak tito ředitelé akcentovali to, že ta mateřská škola má to dítě připravit na tu základní školu, tak aby opravdu naskočilo do běhu a rovnou jelo bezproblémově, ale z většiny rozhovorů vyplývá, že tento systém není optimální a není to ani zkušenost, která by odpovídala zahraničním zkušenosti. Takže já vám moc děkuju za pozornost, pak tady bude určitě ještě prostor pro případnou diskuzi a všichni, kteří byste měli zájem se seznámit s těmi závěry do daleko větší podrobnosti a případně se účastnit diskuze, kde doufám budou zastoupeni i příslušní odborníci na danou problematiku, tak vás pozveme 29. června do GT institutu od 3 hodin. Bude prostor pro hlubokou diskuzi, seznámení se s problematikou a získání samozřejmě těch výsledných studií, tak abyste mohli se podívat i na ta data, odkud jsou přesně, jak jsou koncipovaná a podobně. Moc krát děkuju za čas.